To byl sebevražda. Tabletop na velký vysíláku, vypík na lavici a jde na prostřední posílák tamhle na rovinku. Sender levej, potáhnul to, chtěl tam dát nějaký klíček. Tabletop one foot, dámy a pánové. To si myslím, že chtělo velký potlesk na tom velkým skoku a vy. A necítí to. Takže Pavliku, co tady ten dropik? Takže jak jsem říkal, otevřené pojedou to tohle uprostřed. S tím rozdílem, že Pavel zaskočí 10metrový poslední skok a kluci si najde prostřední menší. Takže Pavel jde a za ním Vláček. Já jsem neviděl ten 10 metrů. A je to tam. Pořádej Vláček na své nedělku. Pěkný vypík, hodně na Česáka. Faust na hory týmu. Šimon Marek, uzavírá. Čeká si na mě fotograf. Šimon, a ty nejde. Pavle, pojď! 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 O, škoda. Zkoušečka! Tato zkoušečka pane Kopele. Šance zbytečně. Pojď! Samozřejmě rád to, aby jsme ho trošku pošťovali. Čum Krištofa, ty jo. Pojď, pojď, pojď! Pojď, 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 pojď! Ne, nedaho.